A zase rybáře. A takhle to tady vypadá. Jsou tu závisláci. Tak, rybáře, nová lokalita. No, někteří pacienti jsou na tom vážně zle. Další závislák. No a ucho se utrhlo, než přijdou posily s podběrákem a snížíme tady stavy o jeden kousek. A je to tady vašnost. A je tam.